Čau, já jsem Petr a vítejte v dnešním novém videjku. Dneska hrajeme Mobile Legends a dneska jsem si pozval youtubera jménem Kast. Pozdrav, prosím. Ahoj. Odkaz na Kasta budete mít v popisku videjka a běžte se na něho podívat. On je brutálně dobrý Minecraft youtuber a má dobré a má hodně zajímavé Skywars videa. Takže ano, Skywars videa, natáčí jiné, ale mně se nejvíc líbí Skywars. Tak jo, dneska se hraje Mobile Legends a jde se na to. Oh, máme tu týpky. Pojď, to dáme. Ne. Ne. No tak něco. Au. To se mi povedlo úplně, musím uznat, co jako... To jako vůbec, no. Au, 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 au. Bacha na týpka. Toho dáme, pojď. Yes. Nice. Co ti pěkně? A moje postava je co? To je nějaký support nebo něco takovýho? Co? Moje postava. Tvoje postava je válečník nebo zabiják. Jo, yeah, okej. Okay. Nebudu tady šikovat mobil nějaký. To no, sejmem. Kam utek? Dem. Dobře, utekl. Ne. Okej, okay, nice. Bacha. Prží. Já zase. Náš minion. Ne! Ale dobrý, nebyl, myslím, že byla ta tureta, ne? Ano, ta tureta tě zabila. Tak to je v pohodě v tom případě. Já tu turetu zabiju. Nice, už tam běžím taky. Ups. A zabili mě chlapíci. Tak nic. Takže... Jdeme na to, co nejrychlejc. Jdeme toho zmlátit. Jo. Bacha. Toho dláme. Nic, zrnul. Sakryš. Jau. Bacha. Hodím ti heal. Okej, nic moc. Tak, zmlaťme to. Dáme to zničit. Toho zmlátíme. Ten umře už. Ne. No, už je to bylo, ještě on to stihnul. Oh. On to stihnul, stákra. A u mě týpek, já ho zabiju snad. Yes. Nice, hezky pěkně. O 0-4. Dobře, ne, To dáme. To nedáme, ale ne. Oni nám zabrali. To je za obludu velkou. Uj. Netrefil jsem ho. Jdeme? Bacha, ty to 3 nezvládnem. Auč. Tak já zdrhnu. Já radši zdrhnu. Zdrhej ze všech sil. Pojďte sem. Sem. Kam si je nalákal, kámo? A jo, tamhle. Tam se k tobě nedostanou pak. Nazdar. No, pojď. Dobře ty. To jsi pokazil, kámo. To jsi pokazil. Ježu, či. Tak něco chce se pokazil. Poda. No. Já jdu na střední stranu, aby jsme vyčistili tu střední stranu. Já půjdu se nahoru se podívat. Dobře. Dávej si. Proč mají 13 kilů a 5 z toho mají země? Co? Oni mají 13 kilů a 5 z toho mají země a ještě k tomu jeden avku je. Tá nám. No tohle.
My se pokusíme s ním pušnout tady takhle nahoře. Dobře, dobře, dobře. Já ubráním prostřední cestu a zkusím to. A oni to absolutně nebudou chápat. Tak je rozdrtím. Hlavně, až si tě nevšimnou, hej. Máš u sebe miniony nějaké? Jo, tři. Tak jo, to by mělo stačit. Uj. Utekl jsem. Phew. A on jde kam, on na mě. Počkej, já ti jdu pomoct. Něco mačkám, nevím co. Ale asi mi to vychází. Auč. Nějak mi to vyšlo, nevím jak, nevím co jsem udělal, ale... Co docela v pohodě, já tady zkusím... Víte, ještě tu věš? Dobře. Máme Lorda. Nice, asi. Nice. Oka, oka. To by mi bylo dobrý úplně. Oh. A vezmu to... Za tebou nahoru asi. Za mnou asi nechoď, je to asi hodně nebezpečný. Dobře, dobře. V tom případě si prozlídnu a zabiju tady nějakou tu věc. Dobře. Sam, stůj. Dobře, já už jdu za tebou taky, aby... A jdou na spodní cestu. Dva, tři týpci tam jsou. Ok, v tom případě můžu jít na horní. Ano, na horní. To mezi tím vrchem. Já ti jdu s tím pomoct. Když tam ubráněj, tak to tady můžeme s tím... Ano, oni tam... Oni... Klikat nahoře. Jedna Laila utekla. A jeden Mia utekla, Laila fajtí, jak se jmenuje, a Laila zabil, a ahoj, jsem za tebou. Ta Laila je dost dobrý čempion, mi přijde. Ano, myslím si, že taky. Aspoň z toho, co jsem jí hrál, tak mi to přišlo jako dost silný. Jojo. Mají tu redku down a jdeme rychle po krystal, to zvládnem. Bacha na lpu. Nice, to dáme. Pojď, pojď. To zmátit? To vyhrajem! Nice. Lol, vyhráli jsme. GG. To byla rychlá hra. Pěkně. Yes, yes, jsme to poklikali. Jo. Myslím si, že pro toto videjko by to asi stačilo. Takže doufám, že se vám toto videjko líbilo. Když tak dejte like. A dejte odběr. Samozřejmě běžte se podívat na Kastův kanál. Dejte mu odběr a... V popisku bude ještě odkaz na Kastův Discord server, Kastův svět, tak se tam můžete taky podívat. Tak jo, já se s vámi loučím, mějte se a čau! Čau.